Mezinárodní letiště. Příští zastávka Nové Výstaviště. Nové Výstaviště. Příští zastávka Vybichova. Vybichova. Příští zastávka Pražská.
Pražská. Příští zastávka u viaduktu. U viaduktu. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Obchodní. Příští zastávka náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Marie Sklodovské.
Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Marie Sklodovské. Příští zastávka autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Příští zastávka u Lišky. U Lišky. Příští zastávka náměstí Míru.
Náměstí Míru. Příští zastávka Střední škola technická a dopravní. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Nemocnice Vřesiny. Střední škola technická a dopravní. Příští zastávka Nemocnice Vřesiny. Konečná zastávka.